Díky, lidi, vítejte u dalšího videa, my jmenujeme Mixat, dneska tu mám další gitáčko s Bodým Cukým a Boťou. Čau kluci, ahoj. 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 A dneska tu máme nějaký skill test s forumem a hned na tady píše f**k you. Ne, to je paku. Aha. To je jedno, ale je to stejně f**k. Ale Máro, má to být skill test for your mama, ne? Tak proč to nehraje? Letí mu. Proč si to udělal? To děláš, Mori. Můžeš přestat, hej, můžeš... Ty jsi úplně retardovaný, ale úplně... No, ty jsi úplně retardovaný, ale úplně. Úplně nahej. No to budu, teď. Máš jo, problém, já že jsem nahej? Jo, chápu, Vodě, jako jsi měl problém s tebou. Dobrý. Není moudrý, jsi na začátku úplně rychle. Asi ne, no. A tady jsou ty blusy úplně všude, kámo. Ono ani všude. Dole možná není moc dobrý. Do nebe volající. Co to znamená? Že to volá. To volá do nebe. Kámo, co mě tady brzdíš? Tak nejezdí za mnou. Kámo, ale co ty? Dobrý, dobrý. Ty se zastavíš, ty vole, v zatáčce. Já jsem se zastavil, protože jsem mě naboural. Dobrý. Kámo, a jak jsem asi do tebe mohl nabourat, vole? Jinak než že jsi zastavil, ty blbče. Nevím, že máš slipy stream? No, neměl jsem, vole. Ten jednoho prostě se chutí, je chutná. Mě to, aha, to musím jít nějak pod plynem. No, všechno musíš jet pod plynem. Mori, mori. Hele, vidím mori. Checkpoint, ale nedostal jsem se k němu. Ajajajajajaj. Jako spadnul si. Come on, je to docela dlouhý, ta první okay. Silnice k tomu checkpointu. Takže, Boťo. Dostalo takhle se dostalo. Čo, Mori? Jde zase tak. Jako, no, asi, půlce by se to poradím, asi teoreticky ne, nejezděte za sebou, nejezděte za sebou, fakt se to nevyplatí, vole. Tady je to formule, co pak dělám, jsem vole, proč nejedu prostě. Kámo, celou dobu se tady bojím, ty vole, že mi to nepojede a teď jsem až zjistil, že to je formule. Brzo jsem zjistil, že jdem s formulí, Morisku. Ale celkem jako jo, driftuje na to, že to je formule. Tam jsem myslel takový problém. Já se nevím, že já to dělám first person. Mně to nejede, ty vole. Ty tam, Mori, nemáš jít dolů, ale máš tam jít ze šikma. Vážně? No jistě. Tak seš jste na mě zmatený z té mapy. Mám checkpoint, kluci, je to úplně jednoduchý. Úplně jednoduchý, je. Úplně jednoduchý. Je to 4 checkpointy na tý mapě, vole. 4, a jo? No, tak to pěkně, mapa, ne? Tak to už máš Maro jeden, vole. Tak to už mám čtvrtinu mapy hotovou, vole. Já to budu vidět, jo. Kámo, já ty jedu bokem prostě ve formuli, protože prostě ona ztrácí grip, ty vole, co ti je? Ten nemocná na škebli, ty vole. Oh, můj bože, co to za... Kámo, co jsem to vybral za mapu? No a... Proč jsem to ale... vybral za mapu? Nevím, protože jsi retardovaný, ale úplně. A super, nahej. Ale úplně. Jde ten další checkpoint? No ten další checkpoint jdeš normálně tady nahoru, rovně. A já jsem už jako má někdo jiný. Jo, ty jsi ten můj checkpoint? Jo. No. Já vůbec nevím, kam to no, mám jít. Hochu, ale já tady tak doslova je tady nějaký přede mnou, ty vole debil. Já se ptám, hochu, já jsem říkal nic. Debile, hochu. Ještě se toho mi brzdím, tě budeš čumět. Ty vole, já letím. To uží, leť. Už mi nevolej, baby. Nejsem Kámo, já jsem teď s tím mapy hrozně confused, vole. Já jsem si taky zmatený. Já myslím, že ta mapa je zmatená z nás. Jak jsi sel, vole. Já mám checkpoint. Puk. Ty debile. Vítej Cuky, vítej tady. No a kam mám jít jako dál? Jo, jo tady. Okay, aha. Tam jeď podle těch šipek, vole. No a teď jako co jsem měl udělat? Já jsem z toho byl zconfused jak... No tak ty královno. Ty královno. Bože, já nevím. Já taky ne, já jsem skončil v trubce, vole. Ne, já jsem taky byl podle šipek. Ale to jsem jel, vole, ale já jsem jel furt rovně a ono... Dobrý. Ochu, teď jsem měl chvilu tryhardu, že nevím, co jste říkali. Debilní, vyhnul jsem se jí, ty vole, já jsem raketák. Počkej, ty tam máš nějak přejet na wallride, Máro. Jo. Tak to si se p***v kyně, už takhle to je těžký, vole. Okay. Ale přejet na tom wallride je easy, actually. Ty doslova seď celou dobu na wallrideu, ty hrdino. Ne, ale ty musíš oh, jako na nějaký legit to wallride. To se nestalo! Kámo, stopka hloupá. Já ale nevím, dějí to ve first personu, Cuky. No, ono to asi jinak nepůjde, no. Ale jako i tak prostě je to celkem jako těžký. Ale jako není to úplně nějak jako extrém. Je to aha, taková pohodička. No jo, pohodička, vole. Nice, Morisku. Už jsem to pochopil, co vám udělal. Aha, pneumatiky, skurveň. To tady pak, Mori, je to těžký, oh, musíš furt tam zpátky kličkovat. Já nevidím prostě, ale nic, já jsem neviděl nic. Musíš first person, Mori, musíš first person. Tak, já letím. No je to fakt na. Já jsem to ze začátku dával a teď jsem to fakt začal kazit, nevím proč. Po té době, co mi řekl Mára, jeď ve first personu, tak jsem to začal divný.
V něm nejezdí. Je to tak jednoduchý, Cuky. Ale já jsem úplně retardovaný. Haló? Já jsem vždycky byl zvyklý, že formule jako reaguje tyhle na každou p***u, vole, a najednou. Já mi čarží do first person, utěká na někdy jsem vzhledu nohama a pak spolu nemůžu na dopadat dolů, vole. Mám další checkpoint, kluci, a už tady není pěkně. Formule, dává ti to normální auto. Hezky. Takže a jak mám najet na ten wallride? Těžko. To taky nevím, vole, a Mara říkal, to je jednoduchý. Jakoby, máš fakt dobrý grip s tou formulí, takže ty na ten wallride nejedeš poměrně jednoduše, že jo? No jsem si všim, jak mám dobrý grip, ty vole. Kouci, tohle se za čas! Ty mi tam zase stopka, vole, tak budu Čekaj, jak jakože, kámo, nechápu, jak mám spadnout na ten wallride hloupej. Ale už aspoň vím, jak jezdit tu rovinku hloupou. První zleva a pak už jedeš, vole, jak drák. Kamu, já nemám tušení, mám dělat tohle. Jo, vole, tam vždycky se vyjdeš mezi ní. Kámo, ale já vždycky, jakmile s tou formulí padám, tak spadnu tak jakože divně na bok, vole. Divný. Ne, jakože mě to otočí, víš? Tak říkám, že divný. Že nejedu furt rovně, ale... Mám checkpoint, uchu! Oh, můj bože, dobrý, tady čekám na vás. Nevím, jak mám na ten wallride, jakoby. Já taky ne, no. Já říkám, mě to vždycky otočí a... Je to poměrně kratěčká mapa, což je v pohodě. A normálně, když jsi ve first personu, tak neletíš na tom wallride úplně přirozeně, úplně jednoduše. Proč to otáčí tak, abych jako couval na tom wallrideu? Tak couvej. Jenomže, kámo, to ti neudrží ta formule. Já se divím, že tady ta formule do p***y, vole. To byl ní slipstream, on nechal tady ty mapy slipstream prostě, vole. Co máš za problém, slipstream je dobrá věc, kámo. Já ho taky, kámo, ale vždycky nechávám. Já jsem před checkpointem stakl. Chceš pomoct? Otočím, ne, ještě. Jo, let's go. Nemusíš. Mám to. Tak jsem se rozděl zbytečně, já stejně jsem spadl bohoťu, takže v pohodě. V pohodě. Jinak actually ten vole recenal na poprvý. Já jsem se k němu už teďka dostal. A tady toho se docela otravná část jak svině, bohoťo. Už jedu, ty vole, wallride. Kudy tudy? Už jsi jo, hoku. Ten vlade, to je sranda. Bože, co jsi tam vyvedl, ty vole? Já nevím, mě toho vždycky nevím. Je to spawné na těch boostech rovnou. Tam je, jsou rovnou se rozjíždí do té trubky. Jo, do té trubky červený. Trubky? Okay. Jestli se tam vůbec dost dojedu. A mám je to rovně nebo ty booste? Já jsem se spawnul a hned jsem měl jakoby doprava nahoru, aby mě to zalo ten boost. Abych jako doletěl na tu další trubku. Ale abych neměl moc rychlost. Nice, vole, mám auto. Morišku, jak ti to jde? Na děkuji za informaci, měj se. Nazdar, boťo. Koukám, že celkem zapeklitá trubka tady. A ty busty jsou tam strašný pain. Ty busty jsou tady hrozný, kávo. Hle, já jsem tohle co udělal formou hokus pokus pokalantas. Tak jsme se srazili s boťou. Ale boťo by se actually pomohl. To je super, vole. Já jsem neviděl, že jsme se srazili. Ha. Pok! Čau, Bojo? Čau. How are you doing? Why so easy? Hele, můžeme to dokončit, abyste si ušetřili trápení, Cuky a Mori. Kámo, já se za stolik netrápím, mi. A já tě vidím, že se trápíš. Ještě běhám, vole. Ale já nevím, kde je tam finish vůbec, jakoby. Já se bojím, že bude něco rozděhat ještě. Já vím, kde je. Teďka pojedem, myslím, že trubkou dolů. Nebo měli bychom je dolů. Těch trubek je tady hrozně moc, ale. No, ale měli bychom je dolů. A tam byla plošina, kde byl jakože checkpoint, ten podle mě cíl. A máme první nahoru nebo rovnou dolů? Tudy ne. Tam to vede do musíme nahoru tudy po boostu. Okej, okay. Není problém. Tohle je hrozný auto. Tohle je hrozný auto. Ne, kámo, tohle se mi nestalo. Jo. Vypad kruh předtím. A tady po té zelený bude finish. A doleva nebo doprava v té zelený? Doprava. Houchu. Dobrý. Jakoby já jsem u té platformy, ale ten finish pořád, jo už vidím ten finish. Je tam jo, dobrý. Je tam. Bál jsem se, že jsi nabejtil, kámo, bál jsem se jak svině. Trubkolok. Mám to, hoši, není problém. Já to musím mimochodem rozjet. Lidi, pokud byste nám chtěli poslat nějaký GTA mapy, tak můžete zajít na můj Discord, který je v popisku. Je tam sekce GTA mapy, takže jakmile budete mít nějaký nápad na GTA mapu, nebo pokud děláte vlastní GTA mapy, tak mě můžete poslat a je dost velká pravděpodobnost, že si je zahrajeme tady na videu. Pojď mu, Rýšku, pojď. Důležitý i zmínit to, že neposílejte nám je všem, protože pak je to blbý, když si dva od nás připraví stejný mapy, že jo? Yes. Mám to ukončit nebo ještě ne? Můžeš. Ok. Musím vycouvat tady.
Jako tady ty boosty jsou pain, myslím si, že bych to dal po delší době, ale chtělo by to takovou tu pauzu na kávičku, hele, chápeš? Jako, čekal jsem, že ta mapa bude těžší, jak měla jenom 4 checkpointy, ale nebylo to až tak hrozný. Ono, jakmile se trochu zžil s tím wallridem, ty boosty, jak je tam nejkom cukry, už byly poměrně jednoduchý. Ono jako šlo to. Nebyla to nejlepší mapa teda. Přiznávám, že jsem měl úplně ideální výběr, ale důležitý je, že jsme to s Boťou dokončili. Kluci se dostali poměrně daleko a dáme další mapu, boys. Zase tady kámo někdo umírá, to je možný. OK, pánové, máme tady další mapu, která se jmenuje Parkour 01. Nemám se menší tušení, co od toho mám čekat, jo? Nemám se menší tušení, má to 58%, což je poměrně dost. Takže by to mělo i zvládnout i lobotomové, jako je třeba Botman. Takže jdeme na to. Kámo, nedělej, že jsem si přečal, že někde cuky. Nedal úplnou náhodou. To děláš? Pardon. Kámo, mori likvidátor si děláš. Moc se omlouvám, moc. Už to děláš? Kámo, prosím tě, uhni už do už to děláš? Cuky nejmu bombu. Počkej, ale mě tej sandwichu, jo, vole. Páro. Jeď. Ustupte, jen ustupte. Je. Ne! Oh můj, okej, okej. Vzal jsem ho sebou. Výborný. Ty vole, ty vole. Tancuj, tancuj, vykrucaj, na šipka. To je myslím, Mori, viděl jsi to? No viděl, no. Kam už tak driftuje to? Hrozně driftuje, no. No ale ono, když jedeš jako pomalu, tak pohoda. Kdo byl na konci teďka? Sorry. Kamu, na poslední s čím se chápeš? Já jsem ale vypadl úplně stejným způsobem. A proč mi neřekl, že jsi takhle vypadl? Já jsem řekl, že to driftuje jak bomba. Ale neřekl, že jsi vypadl na poslední, takhle blbě. Já jsem neřekl, tak... že to ten komu stane taky. A? Vůbec nejsi kamarádský typ. Hele, já jsem to dál, nubové. Ach jo. Mori, ne. Ty jsi... Kámo, ty jsi kus takovýho hnusnýho zlenilýho masa, kámo. Mori, co papáš? No, denutek. Tak já si dám biskyt. Tak tady ještě nababejte. Jako my můžem, že jo, my čekáme na tebe, vej, tak jako Mori, ne, Mori hochu. Kámo, já jsem ti už nechtěl, ty vole, já jsem... Jo, kámo, ne, přísám. Nechtěl, povídali. Ne, Maro, já přísám, že jsem už fakt nechtěl. Kámo, vy jste fakt negramoči, to je ale já mi. Jsem fakt nechtěl, ty. No ale ty jsi nechtěl, ale co ke mně schodil? Já jsem to viděl, když jsem se spavl. Tak vyjdem dál, jo, já ti natočím náš pohled, ať ty lidi z toho něco mají. Ty s... Promiň, ale já jsem musel. Dobrý, pohodě, dostaneš karmu jak svině. Minula se asi suky pamatoval. Ty debile, kam letím. No právě, že si to pamatuju z těch videí, vole. On totiž asi není blbej, Máro. A teď tam celou dobu ticho, najednou se ozve. To už mě zase schodil, Mára! On ještě neví, co očekává. To nevadí. Kámo, ale já už jsem zvyklý. Kámo, já jsem šikanovaný furt, takže já už jsem zvyklý, Máro. Tak to je v pořádku v tom případě. Taky si zvykneš. No to si nemusím vole. Zvykat, že já většinu jezdím první, vole. Ale než se to... Tak, Máro, co mi dáš, vole? Pusinku. Dobrý. Dávej mu čokoládovou zmrzku, to už jsem se naučil. A Mori je moc bursík teďko, musí zubnout. Máro! Ty vole, tak debilo, co tam děláš? To mi Boťa, vole! Drž do mě, tak Boťo! Ne, vyhul mi. To bys si chtěl? Tak ne. Dělej, a potom. Ne, já co tu tam je za dopravu, ale! No, Ježíš, rozjet jenom do mě strčné, Boťo. Jsi spadnou, ale nespadneš, vole. No vidíš. Dík, no, Boťo, budu si to pamatovat. Až budeš potřebovat, pomůžu ti. No to známe ty pomoc, vole. Kamo, pomohl jsi ty mě, to znamená, že já do vole. Já letím bokem, já letím blbě, hochu. Ty vole! Co se mnou je dneska? Já nevím, já jsem schodil Moriho. Hoši slo syndrom je s tvrdým i ne, vole. Jo, s tvrdým. No já si myslím, vole. Proč máš, jakým je syndrom? No se neptej. Že má syndrom nějaký. Au, já jsem dopadl na zem. Syndrom no. Plochých noh hledáš? Syndrom malého penisu. To mám taky. Právě. A to je neléčitelná nemoc. Teda, neléčitelný syndrom. Páro, pojeď, plnej kotlík. No plnej jsem kotlík, když tam zpomalovák. Tak já teda jedu. Hoši, tady jsou normálně díry. Čau, Máro. Ahoj. Au, kamu ne, kamo, počkej. Cukým, ale uhni. Já ale nemůžu, když vole, mi zastaví za...
No a teď jsem se kvůli tobě šprajc! No jako my všichni, že jo? Mori, šouchni o mě, nebry. No máš šťouchanec. Ježiš, problém. Co koušíku, to nemůžeš dělat tohle to přece. Kamo, nemůžu za to, že se tam asi zašprajcu. Tam bude sranda. Se nemůže... To vypadá jako sranda, no? Přece se nemůžeš prcat tady, vole. To tě mamka přece neučila, aby ses vyprt... To si se vydáš Amor, já to viděl. Super. Tam klouže jak prase, ne? Ne, a hochu, počkám, musíte, ne, na konci je co nejrychlej. Hochu, tak ty mo... jsi s... Aha, ty tam je jump, že jo? No je a obrovský. Ale zase tak obrovský není, Mori. No kože jo. Kože obrovitánský, no, viděl jsi svůj penis? Tak je menší. Máro, viděl jsi svůj penis? Tak ten je obrovský jako tahle díra. Nemám žádný penis, nevydělávám. Jo takhle, tak to jsme dva. Počkej, sorry, ty vole, I have no money. Kámo, já tady na to ani nenajedu. No to ne. Najedu. Má, a jeď, jeď Mori, jeď. No já nemůžu. Jeď. No jeď. Jak padají boba. Ne. Mori, ale z toho to šlo vytáhnout. Nešlo! No, to jsem to dělal, já jsem to dělal, kámo, to jsem to dělal. Já jsem to dělal, já jsem to dělal, normálně to fakt, to kolo. Haló? Auto, auto. What are you doing? Ty už máš checkpoint? Ne, mě to jenom otočilo v driftu. Mě to jenom otočilo v driftu. Sorry, I have no money, I'm just trying to be funny. A dostal jsem se nakonec, to beru pozitivně. No, proč jsem si driftil? Teď to je ono! Není! Uhni, kamu, kdyby si dal čumák nahoru, Mori, tak bys to měl, podle mě. Ale já jsem ho měl, tam měl už dole, je to problém, dole. Já už jsem byl v tom pádu, vole. Ne, vole, teď jsem skončil jak Mori, akorát, že já jsem, vole, tlustší a padám dolů. True. Ale to není tak hrozný, teď to není tak hrozný, to půjde, chlapci, to půjde, trénujte, cvičte. Kámo, jako pro mě úspěch, když tam dám dvě přední kole na to, že bych tam doletěl celý, vole. Kůň byl jednou psem. Proč by byl kůň psem? Kůň byl jednou kočkou. A kůň byl nosorožcem. A kůň byl Botman, ne ty vole! Pozdě, dobré, Botman to vole zas. Jak to? A kůň no protože teď zastaví ty Mori, nejtam, koukej, tam je nějaký problém. A jo, dík ty vole. Hele, cuky, hele. Ty ale prostě Botman mi tam zastavil, vole, já jsem měl rychlost. A on mi tam zastaví. Na to prostě jeď plnej, vole. Kámo, ale teď jsem měl fakt rychle. Ne! Já už kamu, nevím! Je, kam, how do you? Kámo, můžeš mi říct, co se mi tady stalo? Je? Hello, how you do? I'm good, what about you? Oh. Very good weather today. Dobrý. Many danger! Dobrý. Money, termín, danger ne? Money. Počkej, a jedu, počkej mi chvilku, jo? Dej mi chviličku náskok. No hele, toto vypadá slibně. Ty moje dobrý! Ty vole! No stáli si mi koule teďkom, jak jsem tě viděl. No, mě půlky. Abych tady na autobus jeď a pojď Máro, to dáváš! Nedáváš! Co jsi dělal Máro? Nic se nestalo. Kámo, byl rozjetej, ti říkám, že ten by sežrali půlku té silnice. A? Lekali za sebou, no. On to není tak jednoduchý, jak to vypadá. Pojď Mori a pojď, plnej kotel, pojď, už zahýbej, čekám na tebe, bráško, pojď, plnej. Počkej, co jsi tady rozjedu, prosím. No to zkoušel i Boťa, vole. A takhle přesně Máro mě zastavil Boťa předtím, chudák. Ale počkej, Mori to dal! Jak to? Nevím, ale Boťa předtím ne. Mori, vychloužím ti pele za to! Boťo, tak jsi měl dobrý plán, omlouvám se ti. Senpai! Tak, zastav si v klidu, soustřeď se, uhni mu. Kámo, fakt mu uhni, Mori, tohle ne, bráško. Kámo, tomu by praskla cévka už takhle, už jsem na něj nadával dost. On je šikovnej kluk, ale sleduj. No to nejede, hochu. Ne, ale to stačí. Nevěřím šipkám. Kámo, můžeš to přizadriftovat? Kámo, to by se líbilo Davíkovi. Ale podle mě jsou stejně šipky zlo. Jak kdy? Kámo, já jsem se teď zašprajc. Ale já nechápu proč. Sorry Mori. Už chápeš to VASD, teda to VS. Jo, chápu, to nefunguje, to je úplně k***o. Mám checkpointu, yes! Ver kluci. Já si myslím, že... Tvojí mám mě momentálně. Dobrý. Hej, Mori, myslím si, že to půjde i doleva. No!
Au. Kámo, to bylo hodně close call, bočo. No tam jsou krabice, vem to, dělej. Jsem to věděl. Dělej. Děkuju. Dobře jsme ho podělali, teda ty jsi ho podělal. Dobrá práce, Mori. Tady je zpomalení. Tady je zpomalovák, what the f***. Pozor, Máro! Dobrý, v klidu, Máro, pozor! Já jsem říkal pozor! Počkej, proč jsem se tady zašprajc jako jedinej? To je debil. You keep on doing? Nevím, jsem se tam prostě zašprajc, to nejelo, vole. What should we do with a drunken sailor? What should we do with a drunken sailor? What should we do with a drunken sailor? Lying in the morning, way, hey, rapture rises, way, hey, rapture rises, way, hey, rapture rises, early in the morning. Mori ten je zase nalitej jak prase, Mori ten je zase nalitej jak prase, Mori ten je zase nalitej jak prase a Botman to samý. Hej, hej, a dej si další, hej, hej, a dej si další, hej, hej, a dej si další, ožerem se i ráno. Už to uděláš tu písničku, Cuky? Ty vole, měl bych, viď? No měl bys, no. To je pravda, ty vole, žádaj. Vermory? Jira tam byla. Kámo, Vermo je auto. Kámo, tohle je nepřirozený jak svině, jak jdeš ty na tohle. Ty vole, kámo, prostě tady jsou idioti tady. Jako já? Idioti. A já jsem jeden z nich. Ty vole, jsi bomba. Počkej, Vojťo, musíš takhle prostředkem, jo, okej. Okay. Hey, eruption crisis. Haló? Ty debile, ty malagore. To je tady normální cesta, vole. Kámo, to je úplně nepřirozený. Haló? Já si pamatuju, že v jedné mapě tady to bylo neviditelný, tady ty trupy. Proč mi voláš, Máro? Dobrý, už nevolám. Máro, proč mi voláš? Nevolám, dobrý, v klidu, že potřebuji vás. Nevolej. Kámo, já jsem zjistil, proč mi nejdem na pěveckou kariéru, kluci. No, jak máš projekt? Se... Jo, to je docela těžký. Přesně tak, Boťo, ale správně. Počkej, Mori, tady to není jo? Tady končí veškerá sranda, jo? Veškerá sranda končí a Grupensex začíná. A není náhodou ten Grupensex ta sranda v tom? Ne, veškerá sranda končí a Grupensex začíná. Co je? Teď to nejde, Musíš se rozjet. Dominik Ferry už běží na Grupensex. Nazar, Máro. Ahoj. Chtěl jen ženy, který řeknou ne. Tvojí mamu hochu, takhle jsi jak vyvážel, který drží uhní, ty potom vodě. Dám tam to kotel, vole. Taky jsem dal minule. A jo, kotlik, kotel, kotlí. A máš z toho 4 bobky. Pochu, ale mě to prostě zahodí vždycky. No musíš to rychle, Boťo. No právě, to mě zahodí do... Musíš jako fakt jako je švih? Musíš úplně... No, švih jsem to, teď švih. Ale ty jsi to švihnul debilně, ty debile. Rovně musíš... jsem jel. Ne. Jo, ty jsi špatný, Boťo. Není... Kámo, rovně není to nejdůležitější. Musíš tam jakoby... Jakoby se švihnout, víš, jakože v Minecraftu když skáčeš. Ne, kámo, to není Wingardium Leviosa. The Wingardium Leviosa. A musíš švihnout a mávnout. Já vám mi vole, jednomu švihnout, druhý mávnu, vole. Kámo, musíš, čum na to. Máro, ukaž mu to. Ten nebyl. Vole. A dost. Kámo, dal jsem to úplně jednoduše, vole. Pozadu to přejedeš v pohodě, ale popředu je to horší. Ale přejedeš to taky popředu. Tak hej, a teď seš tam, Boťo? Nebo kde tam stojí? To jsem já. To je Mára. Jo, už tam jsem, no. On ti to pak ukáže, jak se švihá a mává. To je úplně jednoduchý. Píle ty. Kámo, ona ani nemusíš mít rychlost na to, ne, Máro. Ty, hele, Boťo. Ty přesto dostaneš střední kola. Na mě si pravý kolo s tou tyčkou tady, aby ti to nespadlo dolů. Ano, mě tu projedeš v rychlosti. Já se schodím. Neschodím. Já se respawnu, jo? Tak pojď, švihnout a mávnout, jo? Levý kolo švihnout a mávnout. No levý kolo jsou dřevěnou věcí, co tam je úzkou. Dělej, švihnout a mávnout. Švihnout a pravý mávnout. Pravý nebo levý teda? Pravý. Švihnout a mávnout, ježišmarja, vole. Dělej, švihnout a mávnout a máš švihnout to. Švihnout a mávnout. Vydržlej, napuju se. Kámo, ale podle mě to jako nebude taková cesta, protože mi to hází vždycky doprava. No. Kámo, tak je jednoduchý ten Boťo, tak no, je jednoduchý. Vyhnout a mávnout, vole, no. Mám dát pořádný návod. Bruce ready. To tomu mektáš, vole. To jsi dal trošku do ruštiny. No to, to bylo ruský, vole. To bylo spíš polský, ty vole. Ne, to bylo právě ruský, že jo. Ne, ruský by to bylo hezky.
Vír 5. No. Kámo, to by se tam fakt tam překlo, to by bylo super, a to by se pak podíval. Jak by se jmenoval Harry Potter v tom, v ruštině? Myslíš, že by se jmenoval Harry Potter? To by byl Harry Potter. Kámo, mě by zajímalo v ruským dubinku, jak vyslovuje Harry Potter. Harry Potter nerd! Ty debile, no já jsem toho šikou Harry Crocker! Já jsem Harry Potter. Bohatým beru a na chudé to je zase něco jiného, sorry. To jsem já nebyl. Není to Ferda Hood? No právě. Ferda. Roman Hood to je. Malej Ferd. Hele, ale Robinovi Hoodovi takhle přezdívali i tomu Escobarovi. Jako Robin Hood? Jo. Že bohatým beru a na chudé jo, fakt. Chápu. Já se teď koukám na to, na Narcos, víš, tak vím, ne? Chápu, chápu. Chceš to vyspoilerovat? Ne, no já už jsem ve třetí, já už jsem skoro ve třetí řadě, takže on to už tam asi není. Co to je třetí řada? What is this? Prej, chceš to vyspoilerovat? Umře, lol. Kámo, ne, počkej, on umře. Lol, jo. Proč? Že si zlomí nohu a zase jde se pod kořenem. Zase, aha. Dobrý. A spadne mu párek, viď? Pořádku, to bych se taky zabil. Já bych chtěl jet, ale on to nejde. Já to chápu, to je před tebou Max. On chce, aby jsme do cíle totiž vyjeli stejně, víš, jako kamarádi. Ono mě nabančil, to není kamarád, prostě. Vole. Dobrý. Kámo, nedávám, já to nedávám, já to nedávám psychicky, vole, psychicky to nedávám, Máro. Máro, psychicky to nedávám, že jsem druhej, bráčko. Dobrý. No zase, vole, kámo mě právě, vole, vykope. Pojď, Maríšku. Ukaž tu legendu v sobě, kámo. Rotační kulometu! Nice! OK, doufám, že zapneš si video z GTA, bydli bylo pokrát, budu se zdeš za nejkáte plesenou přeho odběr, Mikla, Mani, Mikla, kluk, který jsou v titlu, Mario, si říkám, že budu pokud bude čím, ahoj! What the f***, kámo, co jsi sežral za rychlou kaši, vole?